First, let me tell you sincerely, it's not an empty politeness, how pleasantly I was surprised by the high theoretical quality of this debate. Usually I'm a racist and I expect stupid questions. This is not what I got here. Takže předně mi dovolte, abych neměl žádný právní kompliment, jsem velice příjemně překvapen intelektuální a teoretickou úrovní těchto příspěvků. Obyčejně já jsem jako rasista a nic moc nečekám. I'm sorry that I probably don't have too much enough time because there were so many interesting details already. A je mi velmi líto, že asi nemáme moc času, protože tady vzniklo několik velmi zajímavých detailů, které bych rád komentoval. For example, when you mentioned the falsity of this distinction between dirty and clean money. Například, když jste zmiňoval falešnost toho rozlišení mezi čistými a špinavými penězi. Do you know, I don't know if I developed this in my book, that there is even an ironic expression here called not ethnic but ethic cleansing. Yeah. Nevím, jestli o tom píšu v knize, ale existuje i termín ne etnická, ale etická čistka. So you earn the money in a dirty way, drugs, whatever, and then you clean it so that it becomes clean money. Takže člověk vlastně ty peníze vydělá špinavě, například na drogách, ale taky vybere, aby se z nich staly čisté peníze. And there are good reasons to believe that the fiasco of Island was probably one of the central agents of this ethnic cleansing of especially Russian money. A myslím si, že tady je důvod domnívat se, že to bylo třeba i příčinou pádu Islandu, protože to bylo jedním vlastně z center toho etického čištění peněz například ruských. But okay, let me go now to central points. Ale nyní se vrátíme k ústředním bodům naší debaty. I would like to begin with the example that you mentioned of Spanish indignados. Já bych se rád vrátil k příkladu, který jste uvedl španělského hnutí rozhořčených. What shocked me in their manifesto are two things. V jejich manifestu mě šokovaly dvě věci. First, as I said, I read in detail their demands. Já jsem si jejich požadavky pročetl detailně. And what are they? What are these demands? A co to vlastně jsou ty jejich požadavky? Money should serve people, not people serve money. Že peníze by měly sloužit lidem a ne naopak. And the state or society should provide for a just life, justice in life. Že společnost by měla zajistit spravedlivý život. Ecological safety and ecological politics and so on. Že by měla být ekologická politika a tak dále. Dignity of human life. Důstojnost lidského života. I know I'm very evil with that experiment that you mentioned. I know that I am very evil making that mental experiment. Já vím, že to je pro mě velice zlé, když tady dělám ten myšlenkový experiment. But I tried to put my mind into an average, ordinary person in Germany who voted for the Nazis. Ale já jsem se chtěla vžít do obyčejného Němce, který hlasoval pro nacisty. First demand, money should serve people, not the opposite. První požadavek, peníze by měly sloužit lidem a ne naopak. I would say, of course, it's the Jews who inverted, of course, I support it fully. Ano, samozřejmě. The people are German people, the money using the people are the Jewish bankers. Ty židovští bankéři vlastně nás takhle používají. Ecology. Of course, do you know that almost all the measures ecological that we practice today were already proposed by the Nazis? Všechna ekologická opatření, která dnes zavádíme, již navrhli nacisté. Do you know that one of the first measures of Hitler's government was to prohibit torturing animals? Možná víte, že jedno z prvních opatření Hitlerovy vlády byl zákaz mučení zvířat. Now, I am not saying the tasteless thing that indignados are a soft version of Nazism or what. Samozřejmě nebudu tak nevkusný, abych řekl, že rozhořčení jsou nějakou umírněnou verzí nacistů. What I am saying, and here I refer to your final remarks,
Co tu však říkám, a nyní se vztahuje k vašemu poslednímu komentáři, is how difficult it is to really imagine an alternative. Říkám, jak těžké je si opravdu představit nějakou alternativu. Like you said that Wall Street and so on, it's an opening of imagination. Vy jste říkal, že to hnutí na Wall Street je vlastně, že otevírá určitou představivost. But for a long time, whenever I find myself among radical leftists, ale já už dlouho, když se ocitnu mezi radikálními levičáky, I'm always asking them the simple, stupid question. Vždycky jim pokládám jednoduchou, hloupou otázku. What do you want? Co vlastně chcete? And I must say, I get extremely confused answers. A musím říct, že odpovědi jsou nesmírně zmatené. I ask them, do you want communism? Do you want new nationalization or whatever of private property? Ptám se, chcete komunismus, chcete nové znárodňování soukromého majetku? They say, no, this was totalitarianism. A oni řeknou, ne, to je totalitarianism. I ask them, do you simply want the old social democratic welfare state? Ptám se tedy, chcete starý sociálně demokratický sociální stát? They get skeptical. They say, no, maybe it no longer works. Tady propadají skepsy, říkají, no to už asi nefunguje. I only got 2 positive answers. Zatím jsem zaznamenal jenom 2 pozitivní odpovědi. One is this mythology of local communities. Jednou z těch odpovědí je vlastně ten mýtus tady těch lokálních komunit. You know, like workers take over a factory, a farm, organize life there. Že dělníci obsadí továrnu nebo farmáři se spojí v jakýsi kooperativ. And here I will again be extremely evil. A tady budu zase strašně zlý. I have many friends in Venezuela. Mám přátelé ve Venezuele. You know, when workers took over a factory there, it was reported in all the media as big success. Dělníci tam obsadili továrnu a všechna média o tom referovala jako o obrovském úspěchu. With the evil mind, I asked my friend in Venezuela what happened with those factories 1 year later. A já jsem se venezuelských přátelů trošku zlomyslně zeptala, a co se s těmi továrnami stalo po roce. 90% went bankrupt. 90% zbankrotovalo. 5% were simply privatized. 5% privatizovali. And 5% survived with state help. A 5% přežilo se státní pomocí. Which means brutally with American dollars. Což znamená s pomocí amerických dolarů. I'm not saying this to make fun. Já si z toho nechci dělat legraci, proto to neříkám. I'm just saying how difficult is to translate this protest into a minimal concrete vision. Já chci jenom ukázat, jak strašně těžké je převést tento protest do aspoň minimální nějaké pozitivní kladné vize. When I was in Greece, in Athens, and I said this, když jsem byl v Řecku, v Aténách, řekl jsem toto. they accused me that I'm a saboteur. A oni mě tam obvinili z toho, že jsem sabotér. They told me, can't you see this is an open creative process? Řekli mi, co pak nevidíte, že tohle je otevřený tvůrčí proces. And answers will emerge spontaneously from the people. Odpovědi se spontánně objeví. Well, I doubt that. O tom tedy silně pochybuji. I think this is, and here I agree much more with all of you than it may appear. A tady s vámi s všemi souhlasím mnohem více, než se vám možná zdá. This is, as you put it very nicely, this is the central problem today. Vy jste to řekl velice pěkně, že tohle je skutečně dnes ústřední otázka, ústřední problém. There is a growing gap between liberal democratic institutions of parliamentary democracy Že se tady zvětšuje vlastně ta mezera mezi těmi liberálně demokratickými institucemi parlamentní demokracií and the logic of global financial and so on capital, which more and more escapes any form of democratic control. A logikou globálního kapitalismu, která je vlastně v těch finančních trhů, které čím dál tím více unikají jakékoliv kontrole demokratické. And I'm far from being cheaply in a cheap way anti-liberal democracy. Já nechci být nějak lacině proti liberální demokracii. I'm saying that precisely the big problem is, can we at all somehow regain control of financial capital?
Can we regain control? To chci říct je, můžeme vůbec ještě zpětně znovu získat kontrolu nad tím finančním kapitálem. Without falling again into totalitarian trap. Aniž bychom opět spadli do pasti totalitárního režimu nějakého. Let me quote you an author who is usually loved only by extreme right-wing capitalists. Já bych vám citovala autora, kterého obyčejně milují jenom extrémní pravičáci. You know that American writer of Russian origins, Ayn Rand. Možná znáte autorku ruského původu americkou Ayn Randovou. She was ultra-capitalist. Byla to vlastně taková ultrakapitalistická spisovatelka. But she made one correct remark. Ovšem má tam jeden velice přesný postřeh. She noticed how money nonetheless means a minimal formal freedom. Ona si všimla, že vlastně peníze znamenají aspoň minimální formální svobodu. Even if it's only the formal bourgeois freedom or whatever. Když je to jenom formální buržoázní svoboda. And if you want really to eliminate money or market, a pokud chcete skutečně se zbavit peněz nebo trhu jako takového, the problem is that without any new, we don't know which democratic procedure, narazíte na ten problém, že bez nějakých demokratických procesů you will have to return to pre-modern forms of direct domination. se budete vlastně muset vrátit k předmoderním formám přímé nadvlády. And isn't this the lesson, for example, of Soviet Union? Což nás vlastně naučili Sovětský svaz. That at a certain level, direct relations of Herrschaft und Knechtschaft, of domination and servitude had to be reintroduced. Že vlastně tam se museli, ten sovětský experiment, tam se museli znovu zavést ty zcela přímé vztahy nadvlády a podřízenosti. So now, again, for me, you know, this is a problem when some of you said very nicely, are not in all these movements the germs of the new? Někteří z vás tady velice hezky řekli, co pak těchto hnutích odporu není jaksi základ něčeho nového. Maybe, but nonetheless I am skeptical as to what extent can these germs really be universalized. Možná tam ty záruky jsou, ale já bych byl velice skeptický ohledně toho, zda je možné převést je na nějakou všeobecnou univerzální rovinu. For example, my personal friend, theoretical enemy Tony Negri. Například Tony Negri, můj přítel a vlastně, řekněme, názorový odpůrce. He believes that his formula, you know, locally self-organized multitudes will at some point cover up, take over the whole society. Jeho představa, že jaksi masy, které mají místní samosprávu, potom někdy v budoucnosti vlastně převezmou vedení celé společnosti. My counter argument is what he celebrates as this creative multitude can only function within a very efficient liberal state with the rule of law and so on. Můj protiargument je, že něco takového by mohlo vlastně fungovat jenom ve velice vyspělém a efektivní liberální demokracii, kde skutečně máme právní stát. So I would like here to return to your wonderful dialectical formula. Já bych se rád vrátil k vaší úžasné dialektické formulaci. How, in a properly, I would say, dialectical temporality, kdy vlastně ta dialektická temporalita, the only road to communism is through taking liberal democracy literally. Že vlastně jediná cesta ke komunismu je to, že vezmeme liberální demokracii vážně a úplně doslova. I agree with you here, paradoxically. Já paradoxně naprosto souhlasím. But nonetheless, I also agree with Badiou, whom you quoted. Nicméně zároveň souhlasím i s Badiouem, kterého jste citoval. Because first, why I agree with you? Proč souhlasím s vámi? I think that Marx is totally misunderstood the way Marx criticizes formal freedom, formal bourgeois freedom. Já si myslím, že Marx zůstává naprosto nepochopen ve své kritice formální buržoázní svobody. For Marx, this freedom is not formal in the sense of it's just a form, it means nothing.
Pro Marxe tato svoboda není formální v tom smyslu, že to je pouze prázdná forma, že to nic neznamená. It's nonetheless a universal form of freedom. Je to univerzální forma svobody. And formal freedom is the only way to open up the space for more actual freedom. A formální svoboda je vlastně jediný způsob, jak otevřít více prostoru pro svobodu skutečnou. We know what happened in Stalinism. Víme, co se ovšem stalo ve stalinismu. They wanted to abolish formal freedom on behalf of real freedom. Chtěli zrušit formální svobodu ve jménu svobody skutečné. And you lose freedom as such, of course, formal or informal. A zanikla svoboda jako taková, ať už formální či neformální. In order to follow my own tradition and be really obscene, abych pokračoval ve svých tradicích, zůstal jim věren a byl skutečně obscénní. Now I will tell you a really dirty joke. Teď vám řeknu opravdu sprostý vtip. It's an American joke about doctors. They have excellent jokes about doctors. Americký vtip o doktorech. Oni mají skvělé vtipy o doktorech. A person's wife had a very difficult operation by a doctor. Něčí žena prodělá velice těžkou operaci. So after the operation, this person approaches the surgeon and asks him. Po operaci jde manžel za chirurgem a ptá se ho. And asks him, how did the operation go through? Tak jak ta operace dopadla? And the doctor answers, it's okay, your wife survived, she will live longer than you. A doktor říká, dopadlo to dobře, vaše žena přežila a bude žít déle než vy. But he said there are only some minor problems. Jsou tu jenom jaksi takové menší komplikace. For example, she will not be able to control her anal muscles, so shit will be dripping out all the time. Nebude moci ovládat své rektální svalstvo, takže bude neustále se... And there will be some terrible fluids going up her vagina all the time, so no sex. Také bude něco s vaginou, takže o sexuálním životě si můžete zapomenout. And she will get some twists in her mouth, so food will be falling out of her mouth all the time. A taky bude mít křeče, takže bude neustále kousit jídlo, nebude moc normálně jíst. So of course the husband gets more and more pale and desperate. Takže samozřejmě manžel neustále bledne a je čím dál zoufalejší. At that point, the doctor embraces him and tells him. V tom okamžiku ho doktor obejme a říká mu. And tells him, no, this was all a joke. Ne, to byl jen vtip. Everything is okay, she died during the operation. Všechno je v pořádku, během operace zemřela. So I agree with you. This is what happens with real freedom, no, without liberal democracy. A já sami souhlasím, že tohle se děje s skutečnou svobodou liberální demokracie. We use all the weaknesses, but you die, no. Všechny slabosti zrušíme, but freedom dies. Zemře, svoboda zemře. Nonetheless, on the other hand, Nicméně na druhou stranu. Now I would like to take you seriously, literally, I mean. Chci teď vzít doslova vás. In exactly the same way as with Schweik, where by taking explicit rules literally, he brings the system to its self-destruction. Schweik, no? Jako u Schweika, který tím, že doslova poslouchá všechny rozkazy, tak vlastně celý ten systém přivede k tomu, že ten systém sám sebe zruší, zničí. You know that this will hold only also for liberal democracy. By taking it literally, you will change it fundamentally. Tím, že vezmete liberální demokracii doslova, tak ji od základu změníte. So what I want to say is that in this sense, for me, liberal democracy is not the enemy, but an obstacle. V tomto smyslu pro mě liberální demokracie není nepřítel, ale překážka. Because let's take today's capitalism. Vezměme si dnešní kapitalismus. The problem with liberal democratic view problém s liberální demokratickou perspektivou je ten, is that it still presupposes that the liberal democratic institutional mechanisms že předpokládá, že liberální demokratické instituce a mechanismy are enough to regain control over capital. Jsou dostatečné na to, abychom získali kontrolu nad kapitálem.
I think they are not enough. Ale oni dostatečné nejsou, podle mého názoru. I think that what Marx claimed is still actual today. Myslím si, že to, co tvrdil Marx, platí dodnes. That aktuální. The place in society where freedom is decided, are we free or not? Že to místo ve společnosti, kde se rozhoduje o tom, zda jsme svobodní nebo ne, is not the political sphere as such. To není vlastně ta politika. Do we have free elections, free press and so on? Zda máme svobodu tisku, zda máme svobodné volby. All this is very important, of course. To je všechno samozřejmě velice důležité. But I remain a Marxist here. Ale tady zůstanu marxistou v tomto bodě. That true freedom has to be grounded in what appears to be non-political spheres. Že skutečná svoboda musí být založena v tom, co je nepolitické. For example, economic relations. Například v ekonomických vztazích. Or, for example, as every feminist knows, private family relations. Nebo například, jak každá feministka musí být založena na soukromých rodinných vztazích. This is a sphere where we should also be free. I toto jsou sféry, kde bychom všichni měli být svobodní. So, from here, I would like to go to the point I think you made, with which I also agree about. Even if we have critical thoughts, how efficient are they? A odsud bych vlastně přeskočil k vám, který jste zmiňovala, že i když vlastně máme kritiku, tak nakolik je ta kritika účinná. This is, I think, a very serious problem today. To si myslím, že je dnes velice vážný problém. Because horrible as Stalinism was, protože jakkoliv byl stalinismus strašný, nonetheless, words remained very efficient there. Nicméně slova byla velice účinná. As I think, I'm not sure, Josef Brodsky said. Jak říkal Josef Brodský, pokud... I'm not sure it was him. To byl Brodský, ale... He said, the fact that poets are shot, isn't this a sign how much nonetheless they appreciate poetry? They take it very seriously. Tady možná Brodský řekl, že to, že básníky dnes střílejí a popravují, vlastně je důkazem toho, jak vážně je berou. In the West, nobody would shoot a poet. Na západě by nikdo básníka Because nezastřelil. they don't care what you are saying, no? So today, I think this is very important. The predominant functioning of ideology is cynical. Vlastně ta dominantní funkce ideologie je velmi cynická, což je dnes zásadní. That is to say, this is what I claim. I claim that it's not only not important if you really believe in ideology or not. Nejenom, že není důležité, jestli v ideologii věříte nebo ne. It's even dangerous if you really believe in it. Je to vlastně nebezpečné, pokud té ideologii skutečně věříte. Like for the system to function, aby ten systém mohl fungovat, people should not take seriously the official ideology. Tak by lidé měli oficiální ideologii brát vážně. This was my great experience from my youth in ex-Yugoslavia. To je vlastně zkušenost, kterou jsem si odnesl z dospívání v bývalé Jugoslávii. I had literally 2 friends in Central Committee. Já jsem měl 2 přátele v ústředním výboru, who naively believed in self-management system, really. Kteří velmi naivně věřili v samosprávu. They were fired. A ty samozřejmě vyhodili. The nomenclatura took them as dangerous. They were one step towards Schweik, to put it like this, no? Oni byli vlastně krok od Švejka a nomenklatura je brala velice jako nebezpečné elementy, protože oni to brali vážně. But what we should nonetheless avoid is the idea that because ideology is cynical, ale čemu bychom se měli vyhnout je myšlenka, že když je ta ideologie cynická, then we cannot do, then it doesn't matter what we are saying. Že nezáleží na tom, co říkáme. That we should just do things, throw bombs, whatever, but words don't matter. Že slova nejsou důležitá, že bychom měli jednat, ať už házet bomby nebo dělat cokoliv jiného. I think this position is wrong. Já si myslím, že tento názor je mylný. I think I developed this in my book, Comedy Tragedy. Já o tom píšu v té knize, kterou tady pan Baruch přeložil. Radical cynicism is an impossible position. Radikální cynismus je pozice neudržitelná. Every
cynicist has a private secret where he is not cynical. Každý cynik má to tajemství, že někde uvnitř cynický není. Look, the Western businessmen. Jen se podívejte na západní businessmeny. They appear cynical. Vypadají velmi cyničtí. Private, 80% of them, I read somewhere, are Tibetan Buddhists or something, Zen Buddhists. Ale já řekl, že soukromně 80% z nich jsou buddhisti. They claim, I know my business life is just a game of shadows, appearances. Vím, že můj veřejný život biznesmena je jenom přelud hra stínů. And that what really matters is my spiritual enlightenment. Ale to, co skutečně, na čem skutečně záleží, je moje duchovní osvícení. Without this private secret, they wouldn't be able to survive. Ale bez tohoto soukromého tajemství by tito biznesmeni nemohli existovat. Okay, so let me then answer. Yes, sorry. The other idea that I got from the left is basic income. A další myšlenka je vlastně základní příjem. You know what they have in Brazil in law, not in reality. To, co vlastně bylo ukotveno v brazilském zákoně, samozřejmě nikoli v realitě. But this is for me an extremely paradoxical solution. Tohle je podle mě nesmírně paradoxní řešení. You know what is the idea, that even if you are employed or not, every citizen of state should be guaranteed a minimal rent. Tam šlo o to, že každý občan, ať už je zaměstnaný nebo nezaměstnaný, má nárok na nějaký minimální příjem. But as the originator of this idea, Van Parijs develops it. Ovšem, jak si ten zakladatel této myšlenky, jak to rozvíjí. Van Parijs, a Belgian sociologist. Belgický sociolog Van Parijs. His idea is to save capitalism. On říká, že vlastně tou myšlenkou je, nebo tím důvodem je zachránit kapitalismus. The idea is that today's capitalism is so productive, protože kapitalismus dnes je natolik produktivní, that it can afford this kind of universal basic rent. Že si může vlastně dovolit tento příjem minimální pro každého, takovou rentu. And to cut a long story short, I don't believe you can do this worldwide. It's utopian. Ale abych to zkrátil, já si nemyslím, že tohle se dá provádět celosvětově, to je utopie. So, to return to the basic critical point. Takže abychom se vrátili k té kritice. I agree with you that we shouldn't absolutize too much the opposition between moderate and radical activity. Já souhlasím v tom, že bychom neměli absolutizovat vlastně ten rozpor mezi radikální a umírněnou. I agree with your proposals that we should take liberal democracy more literally than it takes itself. A souhlasím s vaším návrhem, že bychom měli brát liberální demokracii více vážně nebo víc doslova, než se bere ona sama. I agree that we should fight to the end for the welfare state. Souhlasím s tím, že bychom až do posledního dechu měli bojovat za sociální stát. I just claim that at the end this will not work. Ale tvrdím jen, že to stejně nakonec nebude fungovat. But I again agree with you that the only way to establish this is to go through it. Ale opět sám souhlasím v tom, že jediný způsob, jak to vlastně potvrdit, je, že musíme tím projít. There is no shortcut. Žádná zkrátka neexistuje. So that we say now, we know this doesn't work and what then? We meditate and wait for the big revolution or what? Máme snad si teď říct, že to nebude fungovat a začít meditovat nebo čekat na nějakou velkou revoluci? These concrete struggles are even very obvious today. Tyto konkrétní boje jsou dnes zcela zřejmé. And it can be even put in very reasonable, moderate economic terms. A vlastně je možné formulovat i ve velmi rozumných, umírněných ekonomických termínech. Take what I think you already mentioned, the ongoing reform of higher education. Vy jste například zmiňoval současnou reformu vysokého školství. Europe, so-called Bologna reform. V Evropě, takzvané boloňské reformy. This is, I think, something very close to a collective intellectual suicide of Europe. Já si myslím, že to má velice blízko kolektivní intelektuální sebevraždě Evropy. Because you know what is the underlying idea here? Protože vlastně na jaké myšlence je tohle založeno? It is to make higher education, universities,
into factories for producing experts. Cílem je vlastně, aby se univerzity proměnily ve fabriky, které budou produkovat experty. I was part in a debate in France where a high politician explained this to me. Účastnil jsem se debaty ve Francii, kdy jeden vysoce postavený politik mi to vysvětlil. This was at the time, you remember, when there were riots and cars were burning in the suburbs of Paris. To bylo vlastně během těch nepokojů v Paříži, kdy tam hořela auta. He told me, you see, now cars are burning in Paris. Ten politik mi řekl, vidíte, teď se v pařížských ulicích zapalují auta. And then he told me, you see, now we need psychologists to tell us how to control the mob. A my potřebujeme psychology, aby nám poradili, jak vlastně ovládat ty masy, tu hůzu. He told me, now we need urbanists to know how to structure the cities so that crowds cannot do too much damage. Potřebujeme další odborníky, urbanisty, aby navrhli ulice tak, aby v nich ten rozvážný hráč nemohl napáchat moc škody. But I think this kind of expert knowledge is not our task. Ale já si myslím, že tento druh odborných znalostí skutečně nemůže být náš cíl. Our task is something much simpler and more radical. Naším úkolem je něco mnohem jednoduššího a radikálnějšího. It's not to answer the questions posed by others. Nemáme odpovídat na otázky, které formuloval někdo jiný. It's to ask the right questions. Máme pokládat ty správné otázky. The mystification is already in the questions. Protože ty odpovědi budou už v těch otázkách. And here I think more than ever we need true intellectual life today. A tady vlastně více než kdy jindy potřebujeme skutečný intelektuální život. Because are we aware what is going on in the last decades? Jsme si vůbec vědomi toho, co se děje v posledních desetiletích. Let me give you an apparently totally marginal example. Dávám zdánlivě zcela okrajový příklad. Did you notice a strange tendency in the latest Hollywood cinema? Možná jste si všimli takové zvláštní tendence v nedávných hollywoodských filmech. How sex is more and more out. Že vlastně tam je čím dál tím méně a méně sexu. Did you see some of these really bad films like those based on Dan Brown novels? Da Vinci Code, Angels and Demons. Možná jste viděli filmy založené na velice špatné filmy založené na špatných románech Dana Browna, Da Vinci Code a... You have a couple but no sex. Je tam vlastně ústřední pár, ale žádný sex. In the last James Bond film, Quantum of Solace, it's the same. A to též poslední Bondovka. Remember, at the end, no sex. Na konci žádný sex. Between James Bond and that Russian Ukrainian Olga Kurylenko, who is the Bond girl. Jamesem Bondem a Bond girl. Why is this happening? Co se to děje? Did you notice how we are slowly returning to the tradition, pre-modern tradition of arranged marriages? Možná jste si všimli, že se postupně vracíme k premoderní tradici dojednaných sňatků. Only today it's not relatives, it's the marriage or dating agencies who are doing this. Jenomže dneska už to za vás neudělá rodina, ale nějaké ty sňatkové agentury. I learned from my friends that in France and in United States, this is the latest slogan of dating agencies. Dozvěděl jsem se od přátel, že ve Spojených státech a ve Francii je posledním heslem těch seznamovacích agentur toto. It doesn't work in Czech language or in my language, but it works in English and in French, namely that the expression is to fall in love, tomber, to fall in love. Ono to nefunguje v češtině nebo ve slovenštině, ale ve francouzštině a v angličtině ano, kde výraz zamilovat se vlastně je doslova přeložen jako upadnout do lásky. This is what it means to fall in love. Now, the agencies, many of them repeat the slogan, we will enable you to be in love without the fall. A řada těch agentů vlastně opakuje takové heslo, že zařídíme to, že budete zamilovaní, aniž byste upadli. The idea is if you really simply meet other people, you expose yourself too much. Vlastně ta myšlenka zatím je to, že když se jaksi setkáte s svým protějškem úplně normálně, tak jste vlastně mu otevřen. Yeah, love is a fall. You fall into it. It's a risk.
Láska je pád, to je riziko. So the idea is you give them your data, personal, and they will take care that there will be no fall. Takže vy jim dáte své osobní údaje a oni se postarají o to, aby žádný pád nebyl. Isn't this the idea of what I call decaffeinated sex? Já tomu říkám sex bez kofeinu. You know, in the same way that today we get, you know, coffee without caffeine, beer without alcohol, sausages without fat, here you get basically love without love, to be short. V současné době máme kávu bez kofeinu, nealkoholické pivo a tak dále, tak tohle vlastně je láska bez lásky. I even think something which may appear conservative, but it's not. Máme takovou myšlenku, která by se mohla zdát konzervativní, ale není. That we are getting close to a time where love will be considered dangerous, not sex. Já myslím, že se blíží doba, kdy za nebezpečnou budeme považovat lásku, nikoli sex. There are already some radical circles in American academia Jsou dokonce už i radikální kruhy na amerických univerzitách, who claim occasional sex is okay. které tvrdí, že příležitostný sex je v pořádku. You regain your freedom, you don't get too attached, no? Člověk se příliš nezaváže a trošku si vlastně vyrovná ty hormony. But that to be passionately in love is some kind of metaphysical fixation which is a catastrophe. Ale vážně se zamilovat, to je jakási metafyzická fixace, která se rovná úplné katastrofě. Now you will tell me, what does this have to do with capitalism? Ptáte se mě, co to má společného s kapitalismem. I think it is precisely the structure of subjectivity which fits perfectly today's global capitalism. Ale já si myslím, že tohle je přesně ta struktura subjektivity, která se velmi hodí současnému globálnímu kapitalismu. This is, if you want to construct an ideal type of today's subjectivity in developed countries, this is it. Kdybyste chtěl dneska vlastně vybudovat ideální typ subjektivity pro současnou vyspělou zemi, tak tohle je přesně ono. Nonetheless, now I will conclude slowly. Again, just to recuperate my point. Abych tady shrnul, co chci říci. What I think, and I here again agree with you, what I think is that today with global capitalism, democracy, the way we know it, is getting impotent or just an empty ritual more and more. Demokracie, liberální demokracie v současném globálním kapitalismu je čím dál tím více bezmocná a vlastně to takový prázdný rituál. I like very much your examples on how what happened recently in Italy, in Greece, this idea of a neutral technocratic government. Líbily se mi vaše komentáře k dění současnému v Itálii a v Řecku v těch takzvaně neutrálních technokratických vládách. And here our work should begin. A tady by měla začít naše práce. The beginning should be that there is no such really neutral technocratic knowledge. Měli bychom začít od toho, že neexistují žádné neutrální technokratické znalosti. I totally agree with you that we should continue to fight all these struggles for welfare state. Naprosto s vámi souhlasím, že bychom měli pokračovat v bojích za zachování sociálního státu. Because all these measures that are now imposed, you know, we are in crisis, we had to cut the costs and so on. Protože všechna ta opatření, která jsou teď přijímána s odůvodněním, že je krize, že se musí škrtat. It's not true even in the economic sense. This is ideology. To vůbec není pravda ani v ekonomickém smyslu, to je čistá ideologie. For example, now I was in Holland, Netherlands, where they are also doing big cuts in the budget for culture, much less money for culture and science. Já jsem byl například teď v Holandsku, kde taky masivně škrtají výdaje na kulturu, na vědu. But Holland is not in any crisis. It's still doing well. Ale Holandsko přitom v žádné krizi není. Daří se jim tam dobře. It's simply a certain ideological perception. To je prostě určitá ideologie nebo ideologické vnímání.
So, my point is that the crisis today, global crisis, fundamentally, it's not even economic. It's, if I use traditional terms, ideological crisis, I claim. Takže já bych chtěl říct, že vlastně ta globální krize, o které se v současné době mluví, vlastně není krizí ekonomickou, ale spíše krizí ideologickou. I mean, never in the history of humanity, maybe, was ideology as strong as it is today. Řekl bych, že nikdy v dějinách lidstva nebyla ideologie silnější než právě dnes. Ideology is at work in our everyday perception when we cannot even imagine a change. Ideologie funguje vlastně na úrovni našeho každodenního vnímání, kdy si změnu nedokážeme ani představit. And I simply think, and here I return to you, I agree that our first task is not to propose precise models for what to do. A nyní bych se vrátil k vám s tím, že souhlasím s vámi v tom, že říkáte, že to první, co máme dělat, není navrhnout nějaké konkrétní modely řešení. It's just to open up the space for alternate thinking. Skutečně musíme otevřít prostor pro alternativní myšlení. Because, you know, this is not as easy as it may appear. A to vůbec není tak snadné, jak by se mohlo znát. Quite often, when we think we have an alternative, we still remain within the space of the hegemonic ideology. Často, když se nám zdá, že jsme našli alternativu, tak se ve skutečnosti stále pohybujeme v kruhu vlastně té hegemonické vládnoucí ideologie. To think about a real alternative is very difficult. Přemýšlet o nějaké skutečné alternativě je nesmírně těžké. But at the same time it's possible. Ale zároveň je to možné. Look, I was recently in Norway. Nedávno jsem byl v Norsku, například. And they told me there, isn't this wonderful? They told me there that somehow people there accept a certain egalitarian logic. Že tam lidé vlastně přijali určitou rovnostářskou logiku. In an average company, the maximum gap between the lowest paid cleaning man or woman and the top manager is 1 to 4, maybe 1 to 5. Oni přijali tu logiku, že vlastně ten rozdíl v platech v každé společnosti mezi uklízečkou a vrcholovým manažerem musí být 1:4, maximálně 1:5. People simply accept this as normal. Lidé to zkrátka přijímají jako normální. Now you will say, but what about competitivity, market competitivity? A vy se zeptáte, a co tržní konkurenceschopnost? Norway is among the top competitive countries. Immediately after, who are the top? Hong Kong and Singapore, I think. And right after them, it's Norway. Norsko je přitom jednou z nejkonkurenceschopnějších zemí hnedka za Singapurem nebo Hongkongem, nebo kdo je tam nahoře. So you see how you can have quite a lot of welfare state, egalitarianism, and still, even in capitalist terms, be very competitive. Takže tady vidíte, že vlastně můžete mít velice rovnostářský sociální stát a zároveň zůstat konkurenceschopným v kontextu globálního kapitalismu. So again, I agree with myself the way you quoted me, no? How what is possible or impossible today is pure ideology. Takže nyní budu souhlasit sám se sebou, jak jste mě citoval. To, co bereme dnes jako možné nebo nemožné, je čirá ideologie. I don't like the 868 leftists, the old 68 leftists. Já nemám rád ty staré levičáky z 68. But one of the names from that time said something nice, Herbert Marcuse. Ale Herbert Marcuse, jeden z nich, řekl něco velice pěkného. He said, freedom is a condition of liberation. On řekl, že svoboda je podmínka osvobození. That is to say, freedom in the sense of breaking out of the ideological chains is the condition of actual liberation. Jinými slovy, svoboda vymanit se tady z toho vlastně ideologického diskurzu je podmínkou osvobození. And this, I think, more than ever is what we need today. A to si myslím, že je dneska potřebnější než kdy jindy. Immanuel Kant, called this the public use of reason. Immanuel Kant tomu říká veřejné použití rozumu. Public, yeah. Kant, as you maybe know, opposes this to private use of reason. Kant to vlastně bere v opozici k privátnímu užití rozumu. But
his opposition between public and private use of reason is very paradoxical. Ale jeho opozice privátního a veřejného použití rozumu je velmi paradoxní. For Kant, when you serve your community, state, nation, this is private use of reason. Pro Kanta, když člověk slouží své komunitě, státu nebo společnosti, tak je to soukromé použití rozumu. Because your reasoning is already subordinated to goals set by community. Protože váš rozum se podřizuje cílům, které si stanovila ona komunita, ona společnost. But for Kant, public use of reason is like we here. When we meet outside official state institutions, then we can think really universally. Pro Kanta je veřejné použití rozumu setkání, jako je naše, když se tady scházíme zcela mimo nějaké oficiální instituce. And I think that this is needed more than ever today. A myslím si, že to je dnes potřeba více než kdy jindy. I have many more things to say. Mám ještě celou řadu dalších věcí. But maybe I would too much challenge your patience, so thank you for your kind attention. Now a bad taste joke. Don't put too much energy on applause. When we communists will take power, you will have to do it again. Spare the energy for that time, you know. Nedávejte mnoho energie do potlesku, až my komunisti přijdeme k moci, tak budete tleskat povinně. To nechte nám potom. Takže já bych v tuto chvíli poděkoval Slavoji Žižkovi za to, co vlastně už skoro byla ta přednáška, kterou měl pronést včera. A ještě bych se obrátil na další panelisty, jestli v tuto chvíli by chtěli něco dodat. No, but can I just add one sentence? Yeah, a private apology. I'm really sorry for that mess yesterday. Já bych chtěla ještě dodat taková omluva za to, co se stalo včera. In my Stalinist mind, I almost thought this must be some counter-revolutionary plot. V svém stalinistickém mysli jsem si skoro řekl, že to musí být nějaké almost all the flights from Ljubljana were cancelled. Protože oni zrušili skoro všechny lety z Lublaně. Then the air control machinery broke at Ljubljana airport. Pak se jim tam ještě porouchalo nějaké zařízení na letišti v Ljubljaně. Then I arrived finally to Frankfurt. Konečně jsem se dostal do Frankfurtu. My luggage was stolen there, was lost. A tam se mi ztratilo zavazadlo. I'm heavy diabetic. All my medicine was in that luggage. Já mám silnou cukrovku a všechny mé léky byly v tom zavazadle. And it goes on and on. So KGB investigation will have a lot of work to do. I promised my friends here that I will be back. My proposed date is maybe Monday the 19th of December on my own, at my own expenses, to give the talk that I promised you, because I think I owe you, but it was a nightmare. I'm sorry. Takže jsme slyšeli příslib, že Slavoj Žižek přijede někdy kolem 19. prosince a tu přednášku slíbenou pronese. A teď bych ještě chtěl se zeptat, jestli někdo z našich panelistů... No, you told me I have the last word. Yeah. Now you are introducing too much democracy, too much horror. So, one little exception. Okay, of course, sorry. Before us. Zdá se, že Michal Hauser by rád něco dodal, tomu, co Slavoj Žižek říkal, takže